a dá mu moderní podobu. A cokoliv mýtu spáchá, vysvětlováním nebo výkladem, to člověk spáchal na vlastní duši a z toho vzniknou odpovídající následky pro vlastní zdravotní stav. Archetyp je totiž, a na to by se nikdy nemělo zapomínat, duševní orgán, který se vyskytuje u každého. Rozumíme vůbec kdy tomu, co myslíme? Chápeme pouze ono myšlení, jež není nic jiného než rovnice. Dobrý večer. Já ještě než si Jára uklidí na stolečku, tak bych chtěl oznámit příznivcům Bělomorek zásadní zprávu dnešního večera. V prosinci jsem tady oznamoval, že Bělomorky se přestaly vyrábět, nicméně značka byla silnější než trh, přijala to nová firma. Mám tady 5 nových krabiček, kdyby se někdo chtěl dusit o přestávce, tak možná bys měl, Igora, ještě říct, co to jsou Bělomorky pro ty, kdo je tady s námi ještě nikdy nekouřili. Bělomorky jsou ty cigarety, které kouřil vlk z Vlka a zajíce z toho filmu Jen počkej zajíci, dokud mu to Evropská unie nezakázala. V posledních 2 dílech už pouze cucá lízátko, vypadá to podobně, nicméně je to zdravotně nezávadné. Každopádně my se toho nebojíme, takže Bělomorky o přestávce, kromě dalších atrakcí, které vás o přestávce čekají. Tak dobrý večer, ještě za mě to je EKG. Teď jsem chtěl něco říct strašně chytrý, ale mi to vypadlo. Tyjo. Tak to je EKG v divadle Archa, jsem asi chtěl říct. První po prázdninách teďka. My jsme teda, my lžem, není to první, my jsme měli první v Opavě před 3 dny. To bylo pěkné. A tohle ano. První v Praze. Ano. Ano. Takže dobrý večer a díky, že jste přišli. To by mohl být potlesk pro první intelektuálku v dějinách lidstva. Vy už nám poslední dobou nic nevěříte, já jsem si toho všiml. Zejména, když jsme tady nabízeli nápoj lásky z koňského penisu, spousta lidí opravdu nevěřila, že pije nápoj lásky z koňského penisu. My většinou nelžeme s Jaroslavem Rudišem. A ty ho ještě pořád máš, viď? Jako... Já ho mám, ale momentálně vyschl, protože... Je pravda, že se na to jako občas někdo tady po EKG zeptá, jestli by nemohl upít? Jestli by nemohl ke mně přijet upít? Na píce. Takhle běžně nápoje. Jezdí z Prahy ke mně lidé, aby se napili nápoj. Nápoj lásky z Vietnamu a funguje lásky, to? No. Tam je důležitý, aby zase hned pokračovali dál. Takže to je skutečně první dochovaná intelektuálka v dějinách lidstva. Je to Hypatia z Alexandrie, z asi 4. století našeho letopočtu, známá učenka. A dokonce to jsou ty... taková ta synchronizace. Já jsem poprvé viděl její sochu teď asi před 1,5 měsíce v Paříži, zcela náhodou. Seznámil jsem se s jejím osudem. Ten osud je tragický, protože v té době už takový ti fanatičtí křesťané raní, tak se jim nějak nelíbilo, že žena čte knihy a vůbec pak vypálili i tu knihovnu alexandrijskou, takže ona skončila velmi tragicky. A teď jsem se dozvěděl, že oni natočili film Agora. Já jsem viděl včera v Lomnici nad Popelkou v knihe trailer. Ale je krásná, no, je krásná. To bude nějaký sladáček, ne? No, trošičku. Je to taková jako romance, ona hrozně jako přemýšlí a všichni tam vedou jako uznačený. No a pak se tam jako vrhnou ty pohani a seřežou to tam všechno. A já jsem vlastně ten trailer, no ne, počkej, celý ten film. Pohani to neseřežou. Křesťani teda. No, ale tenkrát oni jsou braní jako takový jako křesťanský pohani, že jo? Něco jako teďka je ten Taliban. Hordy. Podobný. Hordy. Vlastně tak nějak se nám chovají naši přeci. Ale nicméně není úplně jasný, že to byla plavovláska, protože to je romantická představa. Ale mě ty vlasy, Hypatie. Já si myslím, že to není dost reálný, ty vlasy teda. Je tu dneska nějaká matematička? Igore, jak vypadají matematičky, ty studoval matfiz? To ti povím o přestávce. Takže to by byla Hypatia a možná teď ještě... vlastně zvláštního z dnešního EKG Hypatia a máme ještě jednoho zvláštního hosta muže. My máme jednoho muže, neobyčejného muže. Je to náš, EKG je někdy takový jako mezinárodní projekt. Teď ani nevím, jestli jsme online dneska. Jsme. A výborně, jsme zapomněli tak máme nového ministra, pojďme zamávat do Berouna. Tak, Jaro, nevíš, mají v Berouně divadlo? Ne, ale prý tam je hokej, tam hrajou. Tak máváme všem hokejistům. Berounským hokejistům. Ahoj. Ahoj. A pomalej, že to cuká. Jo.
Oj. A nějak synchronně nebo? Oj. Já to, tak no, dobrý. No, my jsme třetí liga. Ale my máme takovou jako jednu divačku někde, já ten stát nevyslovím, Massachusetts, jo? Takže tu taky zdravíme, ten na nás kouká pravidelně, tak jsme rádi. A na Nový Zéland zdravíme Terezu Černou, která nám tady načetla Junga o přestávce. A teď je na Novém Zélandu a kouká se na nás. Každopádně, cože? Ne, četla to Tereza Černá. No. Tereza, ne, hodná, dobrá. A vzdělaná. A my máme teda speciální hosta, protože jsme občas takový jako mezinárodní večírek, čo? A tím je náš kamarád z Lipska, spisovatel, který je Němec, ale já mám takový pocit, že on by chtěl být strašně Čech. Jo. Právě. A jmenuje se Martin Becker. Mm-hmm. Martin, komm zu uns bitte. A to... on právě dnes přijel do Prahy za intelektuálkami pražskými. To je Martin Becker. A... Čau. Martin Becker. Dobrý večer. Vy ho tady znáte, on už tady s námi jednou četl na EKG. A Martin přijel dneska za intelektuálkami, ty rozumíš česky už, viď? Jo, rozumím. Takže nemusím překládat do němčiny, jenom trošku rámcově? Rozumím, jo. Jo. Jak se řekne německy rámcově? Teď si mě samotného zaskočil. Nur so ein bisschen. Tak to radši nepřekládej. Trochu. Martin, a takhle, prosím vás, prohlídněte si Martina Beckera. Takhle vypadá německý intelektuál, který přijede za českými intelektuálkami z Prahy. Tak ona mu totiž ta cesta vůbec nevyšla levně. Ona mu to nevyšlo levně. So sieht ein deutscher Intellektuell wegen den tschechischen intellektuellen Frauen, tam to musíme, že nám tedy, nach Prag gekommen ist. Například Martin Becker... Ta cesta nebyla jednoduchá dneska, protože... Martin Becker si například koupil speciálně na EKG velice drahou košili za 70 euro. Ano, no. To není tato košile. To není ona. To není ona. Martin Becker vzal několika tady svým pražským kamarádkám, intelektuálkám dárek. Ani ten sebou nemá. Ne, ani nikde jinde, ani všadně ho nemá. Nikde jinde. My totiž nevíme, kde skončil. Martin Becker, než cestou do Prahy z Lipska jel přes Košice. Aus Leipzig über Košice nach Prag. Někdo dělá takové okliky, on tam měl včera čtení. A můžeme to už prozradit teďka? No, co tady má teďka Martin Becker? Tohle je všechno, co má v Praze sebou momentálně. Takže tady máme, vidíme, ano, cigarety. Ty mu zůstaly. 10 cigaret, jeden Feuerzeug, druhý, zwei Feuerzeuge, eine Zahnbürste. Opakujte po nás. Je to i lekce němčiny. A o dolčí dent pro děti. Dolčí dent pro děti. Jo, to bylo česky. Jo, je tam s tím krtečkem a tak, on ho má rád z dětství, říkal, že mu toto. Nic jiného no ne. Martin Becker nemá, protože, a já to teď řeknu, nebo řekneš řekni to ty. To ty. Martinovi Beckerovi, jak zjistil až na hlavním nádrží v Praze, předtím, než mi zavolal, ukradli kufr, kde měl všechno oblečení, tu košili za 70 euro a ty dárky pro svý kamarády. Takže Martin Becker je tady, přijel, počítač teda měl naštěstí sebou v jídelním voze. On šel do jídelního vozu a pak se mě ptal, hele, a u vás se berou kufry, když jdeš do jídelního vozu? Já jsem říkal, no já právě proto nechodím nikdy do jídelního vozu. No, my jsme se právě rozhodli udělat takovou benefici, že by nám Martin Becker tady přečetl svoji velmi krátkou povídku, kterou já jsem... Jára Rudiš mezi tím svižně přeložil, a vy mezi tím přemýšlejte, co tady máte, co nepotřebujete, a že bychom se na něj složili. Uděláme my samozřejmě sbírku. S Járou půjdeme příkladem. Martine, tohle to... Tím se můžeš česat, já to nepotřebuju. To je moc. Jak se to řekne německy? Xiangshan Hotel, it's a kam. Xiangshan Hotel. It's a kam, a kam. Huh? A kam. Jo, ha, kam. Mm. Ne, kam jedeš? Já mám tady taky pro tebe ještě speciální dárek. Taky někdo... Ne, já mě nikdo neukrad. Díky. Díky. Láska. Vielen Dank. Děkujeme. Tak, takže Martin Becker je ukraden, aby neměl ty zážitky na Čechy. Protože my takže jsme... během přestávky, když tak, Martine, nech si to tady všechno dáme ale, trošku víc dopředu. A můžete přidávat ty věci, aby bylo vidět, že ne všichni Češi čekají, až Němec půjde do jídelního vozu. No, on právě neví, jestli to byli Slováci. Jo. On totiž včera, to mi prozradil, Maďaři klidně mohli včera v Košicích dělal rozhovor pro slovenskou televizi. Jo. Takže je možný, že se mezi tím stal tak slavným, že ho okradli někde u Popradu. On to neví, kde se to stalo. Tak co teď? Teď bude číst. No tak výborně. A já budu číst s ním a on přečte začátek a já to dočtu. Tak já vás budu hlídat. Jo. Tak, Martine, kde máš text? Neukradli ti i ten text? Ne, ten máš tak. Also,
Co si ještě, Martine, myslíš o českých intelektuálkách? Was denkst du über den tschechischen intellektuellen Frauen? Oh, die tschechischen intellektuellen Frauen, Moment. On si připravil ještě, to si taky napsal v tom vlaku výdelním voze. Já to zkusím přeložit. Die eine Hälfte der tschechischen Frauen ist polovina českých žen je sehr hübsch, velmi krásná, sehr nett, velmi milá, sehr intellektuell, velmi intelektuální. Die andere Hälfte ist druhá polovina je sehr nett, velmi milá, sehr intellektuell, velmi intelektuální, sehr hübsch, velmi krásná. Děkujeme, já děkuji za všechny české ženy. Dieser Text, den ich geschrieben habe, sollte handeln von intellektuellen deutschen Frauen. Tenhle text, který jsem napsal, to bylo naše zadání, aby napsal něco o německých intelektuálkách, my je máme rádi. Und wenn ein Autor wie ich sowas schreiben soll, dann passiert das noch dazu, wenn er gerade im Zug in die Slowakei sitzt. A když prostě jako autor, jako on, jede ve vlaku na Slovensku, tak se prostě stávají takovýhle věci. Also ein Text über meine allerliebste deutsche intellektuellen Frauen. Takže tohle text o jeho nejmilejší německé intelektuálce. Und ich würde vorschlagen, ich lese einen Absatz auf Deutsch für den tollen Rhythmus. Přečte kvůli krásné němčině a tomu krásnému rytmu německé řeči jeden hezký odstavec. Und den Rest macht Jaroslav, der diesen Text, das ist seine erste Übersetzung ins Tschechische übrigens. To je pravda. A já teda přečtu v té šílené slovanské řeči češtině zbytek toho textu. A on říkal, a je to pravda, je to můj první překlad vůbec z němčiny do češtiny, já jsem zatím nic nepřekládal, takže tady jsem přeložil pana Beckera, když je tak smutný. Tak. Und dieser Text hat den Titel Bitter kalte Nacht. Mrazivá noc se to jmenuje. Dann verschwindet auch die Sonne. Mir ist nie aufgefallen, dass das nur ein Moment ist, in dem sie sich hinter den Bergen verkriecht, um auszuruhen. Du machst die Augen zu, es ist Tag. Du machst die Augen auf, es ist Nacht. Ich habe schon so viel gesehen, aber das noch nie. Ich bin ein alter Mann, du bist noch so jung. Ich laufe langsam, du läufst schnell, aber wir lieben uns. Jetzt wird es bald dunkel sein, aber wir laufen trotzdem, wir haben Zeit. Mann, von nichts haben wir genug, aber davon immer. Hezký rytmus, hezký rytmus. Děkujeme. Tady je taková ta hradba těch přístrojů, my tady budeme pak skupinu, tak snad vás to neodradí, nemám se tady hradbu jako mezi námi. Já to teďka přečtu česky, zkusím ten rytmus, Martine, sleduj. A je to. Mrazivá noc. Martin Becker. A pak zmizí slunce, někdo jsem si... Znova, jsem to poplet. Raz. A pak zmizí slunce, nikdy jsem si nevšimnul, že to je jenom chvilka, během níž zaleze za hory, aby si odpočinulo. Zavřeš oči, je den. Otevřeš oči, je noc. Viděl jsem toho už hodně, ale tohle ještě nikdy. Jsem starý muž a ty jsi ještě tak mladá. Já běhám pomalu, ty běháš rychle. Ale milujeme se, to jo. Teď se brzy setmí, ale i tak poběžíme. Máme čas. Ty vole, ničeho nemáme dost, ale tohohle vždycky. Jseš moje nejmilejší žena. Řekl jsem ti to už někdy. Když vykládám o starých časech, tak držíš hubu. Když se s tebou hádám a někdy se s tebou musí hádat, tak držíš hubu. Když jsem úplně ožralý a čumím na zeď a už nechci nic vidět, tak držíš hubu. Nekladeš žádný nároky, neumíš vařit. Seš chytřejší, než se myslí. Nečteš knížky a noviny jen trochu, ale to nic. Hlavní je, že máš v sobě pro mě dost lásky. Ty vole, všeho máme dost, ale tohodle nikdy. Teď to vezmem po lesní cestě nahoru ke kříži. Podzim je letos mrazivý. Mrznu, bundy jsme nechali doma, ty nemrzneš nikdy, když se hejbeš. Je mi zima, ale neotočíme to, teď ne. Musím mluvit, jinak mi zmodrej rty. Hele, vyprávěl jsem ti někdy o Hoffmanovi, o mým nejlepším kámošovi Hoffmanovi, který většinu času seděl v base, protože neuměl nic jiného než vloupačky a podobné věci. Čumíš na mě a držíš hubu. Rozumím. Jednou jsem ti o tom vykládal až moc. Chceš si teďka užívat přírodu a počítat veverky na stromech a mít svůj klid? To je v pohodě. Buď v klidu. Jsem starý muž a ty nemusíš říkat vůbec nic. Vidíš, říkám a ukazuju ti po celém lese polámaný stromy. To byl orkán. Tam vpředu, říkám, a ukazuju na rozrytou cestu. Tam vpředu jsou divočáci. Vyprávěl jsem ti už někdy, jak jsme stáli přímo proti tobě. Proti sobě. Pardon. Mlčíš. Už to nechceš poslouchat.
Pojďme o něco rychleji. Neotáčet se teď, ne. Co budeme zítra vařit, chce se mi říct, ale neřeknu nic, protože ty vařit neumíš a já už nechci. Dneska jsme měli k obědu prasečí srdce, hovězí srdce, kuřecí srdce a k tomu těstoviny a takový ty věci. Nejedli jsme, my jsme to žrali, hlavně jsme toho měli dost a to bylo dobře. Díváš se na mě, vidím tě. Nezůstávej stát, musíme dál, protože už je tma. Hnedka jsme u vysílače, hned jsme na pasece, hnedka jsme na nejvyšším místě lesa. Teď už to dál nejde. Teď jsme se ztratili. Teď je tady soumrak. Posadíme se pod nějaký velký strom. Ten tamhle vepředu je pěkně velký. Jsem starý muž a ty jsi ještě tak mladá. Jednou se ještě naučíš vařit. Ale budem v klidu. Bejt klidnej. Jakmile nemluvíme, stočíš se do klubíčka a nikdo na tebe nemůže. Přitulíš se ke mně a zavřeš oči. Dobrá fena. Seš dobrá fena. Krásná fena, chytrá fena, myslím. A taky zavřu oči. Noc má teď moc. Pravidelně vedle mě oddychuješ. Brzy přijde mráz, říkáš. Slyším tě, ale ani se na tebe nepodívám. Neumíš mluvit. Neumíš vařit a neumíš mluvit. A i kdyby jo, myslím, tak ať to mrazí do tepla, jsme nikdy neměli, myslím, a zůstávám sedět. Ať si země klidně zmrzne. Na to sere pes, volám do soumraku. Na to sere pes, ale nikdo neodpovídá. Noc si už zpívá svou písničku úplně potichu, úplně mrazivě a já teď už nezmrznu. Díky moc. Martin Becker. Jaroslav Rudiš. Já jsem mezi tím ty pozůstatky toho kufru trošku přeskládal, abyste na ně viděli, aby vás to dojímalo během představení. A teď bych poprosil Jaroslava Rudiše, který přečte úplně novou povídku Z léta. Je to, pochopil jsem to správně, Jaro, že je to částečně o tom, jak jsi v létě pracoval? Já v tuhle chvíli nevím, jak to souvisí s intelektuálkami, prý mi to dojde během textu. Nicméně všimněte si té figury vypracované, jo, to souvisí s tím textem. Můžu teda, dobrý. Jaroslav Rudiš. Jo, tak to já jsem tady tak jako pak budu už číst ostatní taky. Já jsem psal takovou povídku, mimochodem to je první přeložená, tohle je první povídka, která se odehrává ve městě, kde jsem vyrostl, které se jmenuje Lomnice nad Popelkou. Já to blbě vyslovuju, protože moje maminka je logopedka, já jsem se to Lomnice nikdy pořádně nenaučil vyslovit, tak proto se k tomu nehlásím a radši říkám, že jsem z Turnova, kde byla ta porodnice. Ale každopádně tenhle text se tam odehrává v té Lomnici a pokud to tam znáte, že jo, tak to poznáte teďka. Jmenuje se to Synové dělnické třídy. Stojíme na lešení a městečko pod náma chodí tam a zase zpátky a točí se ve svých malých podkrkonošských kruzích. Nad ulicí jsme v 8 metrech zavěšení dva. Já a můj kamarád Peťan, se kterým se znám už od základní školy. Dopoledne osekáváme jeho domu starou omítku a pak trochu píšem, a odpoledne vylezem na lešení ještě jednou, sekáme a kecáme. Lešení se trochu chvěje a městečko pod námi se nadechuje a vydechuje takhle už 2 týdny. Tady se hnedka pozná, že staví inteligenti, ozve se ze zdola. No a ještě nějakýho faráře a jsou z vás černý baroni. Lidi, vracej se 50. leta, pojďte se podívat. Z nás dělnický třídy tenkrát udělali lampasáky a ředitele a z vás inteligentů, dělníky a vojíny. A jak to dopadlo? Bordel. Mávne rukou major s jeho malým, krátkým, tlustým psem, co se mu cuká na vodítku. A major v důchodu mluví tak nahlas, že jeho hlas letí z jednoho konce městečka na druhý a převrací všechny popelnice. Tamhle vám ještě chybí kus starý omítky a ten žebří chlapi nemáte pořádně přichycenej. No co tohle bude za film, až poletíte dolů po čumáku, to teda já nevím. Šermuje krátkou rukou, ve který drží psa a jak máchne, pes pokaždé trochu nadskočí a zavije, protože jenom nakrátko a malinko se škrtí. Kolem nás projde chodič. Hubený kluk s vytřeštěnýma očima, který rázuje s taškou v ruce naším městečkem cik-cak ve dne i v noci, v létě i v zimě, v dešti i v horku. Nikdo neví, kam vlastně chodí. Říkají, že byl na drogách a že začal chodit ve chvíli, kdy s nima skončil. Začal chodit, jako by jim chtěl utíct, ale oni jsou mu pořád v patách a tak se nemůže zastavit a tak chodí. Ale nikdy neběží, vždycky jenom jde. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. A proč je tady jako ta díra? Řve na nás major a ukazuje na kus zdi, kolem které už je nová omítka a izolace. A kolem se prořítí černá nabušená Audina opáleného souseda, který je taky nabušený a bydlí v paneláku. A major se psem jen tak uhnou. No do prdele.
Tam to bylo mokrý, tak to musím nejdřív vyschnout, řekne Peťan. Já myslel, že tam budete mít jako pamětní desku spisovatel a spisovatel synové dělnické třídy. Chlapi, ještě nějaký intelektuálky jste si tam u sobě nahoru měli vzít. To by byl teprve film. Intelektuálky zabili erotiku. A z paneláku za jeho zády se vynoří Zdeneček, nejmenší obyvatel našeho městečka. Měří 1,50 m a 30 let pracoval v textilce na chemikáliích, kterýma čistil látky, až z toho přestal cítit, a říká, že všechny vůně si teďka jenom představuje. V kloboučku proti slunci vypadá jako křemílek, on je křemílek. Mává nám na lešení a šine si to do hospody, aby tam všem vyprávěl o večerníčkách, u kterých usíná s pivem v ruce. Kopce okolo se lesknou. Zafouká to a lešení se zhoupne jako loď na moři. Říkám Peťanovi, že to radši něčím zpevníme, ať nesletíme dolů. Byl jsi v Rusku? Křičí na mě major. Nebyl. No tak to nemůžeš radit, když jsi nebyl v Rusku. Já byl v Rusku 3x, tak já můžu radit. Takže tu spěru tam, chlapi, dejte, nebo se držte nebe. Křičí podsaditý major v trenýrkách se psem, co se škrtí. A co tady dělá jako to pivo? Řve na nás ještě a ukazuje na pár lahví dole u zdi. Kde je nějaká bezpečnost práce, sakra? Za tohle se v Rusku šlo ke zdi. My pijeme, jen když jsme dole, pane major, nahoře nikdy, směje se Peťan. Já když jsem ještě chlastal, já když jsem ještě mohl chlastat, tak to jsem chlastal pořádně a furt, a ne jako vy inteligenti. Jde major dál a láme nad náma hůl. Mává nad naším dílem rukou a jak mávne, pes sebou po každé škubne, protože se na těsném vodítku pořád škrtí. A on se zastaví u mladého páru, který právě vystupuje z úplně nový škodovky s narvanými nákupními taškami. Kaufland. A major na ně křičí. Inteligenti na stavbě, no viděli jste to, lidi? Ještě nějaký intelektuálky a máme tady další společenskou revoluci, konec světa. Já bych tam hodil granát a byl by klid, protože inteligenti myšlenkama nakonec všechno rozvrátěj. Ale můžu to těm klukům udělat? Mladí manželé nic nechápou a nic neříkají. Dívají se na nás, pak se dívají na něj, pak zase na nás, pak na majorova uškrcenýho psa s vyplaseným jazykem. A nakonec na ty svoje štěstím a chutěmi nateklý tašky jdou si je užít. Vracejí se 50. léta, volá za nima major a je křičí. Na ulici se zvedá silou jeho hlasu prach. Jde dál. A pak je poledne a po něm odpoledne a městečkem se prožene krátká bouřka a z okna kuchyně vidím, jak si to úplně promoklý chodič mete z městečka pronásledovaný stíny. Žene se jako stroj kolem domu a kdyby šel vedle něj, stačí mu jen ke křižovatce, kde se to v něm bere. A když se vyčasí, je už skoro podvečer. Sedíme zase úplně nahoře na lešení. Houpe se to, nebe je čistý, z lesu se kouří, porostou houby, říká Peťan. Otevíráme si desítku, ruce máme utahaný a hlavy vyčištěný tak, jako snad nikdy. Ať žije fyzická práce, ty vole, a my, synové dělnické třídy. Už žádný knížky, už jenom mozoly. Připijíme si na to. Pod lešením si to šněruje Zdeneček, protože za chvíli bude večerníček, který nikdy nevynechá. Járo, on má i povlečení pomalovaný postavičkama z večerníčku. Maxi Psafíka tam třeba má, říká Peťan. Tak to kecáš, ne? Nekecám, já to jednou viděl, jak jsem ho vedl domů, když to sám jednou nezvládnul a usnul tamhle dole na parkovišti. Víš, na místě, kde parkuje ten nabušený soused s tou nabušenou Audinou. Přijel tam, troubil před svým místem na Zdenečka, aby stál. Ale Zdeneček nevstal, on spal jako zabitej. A soused troubil a lidi na něj řvali z okna, ať toho nechá. No a tak jsem šel a otáhnu Zdenečka domů, říká Peťan. Ve dveřích paneláku to chvíli vypadá, že Zdeneček to nezvládne ani dneska. Že přepadne dozadu a skutálí se dolů k náměstí i ke dveřím hospody, ze který vyšel. Jako malá kuželka se kýve pomalu dopředu a zase dozadu a slunce nad ním padá za obzor. Ale Zdeneček to nakonec zvládne a překulí se na správnou stranu a šťastně zapadne ve dveřích a pak se z paneláku ozve divná rána a potom řev. Ze vchodu vybíhá nabušený soused, jednou rukou si drží tu druhou a křičí bolestí. On mě srazil ze schodu do sklepa, no lidi, já mám zlomenou ruku, já měl jet zítra na kolo, co je to za svět tohle, to je strašná kurvárna. A my se na to díváme, držíme se nebe a lahví piva. Díky. Tak to byl Jaroslav Rudiš, teď je na čase představit ano. Dalšího hosta dnešního večera. Je to dívka, která ráda čte. Tak. Kouří taky. Bělomorky. Já si nejsem úplně jistý, jestli čte, protože její pohled o tom nenasvědčuje. Má to tady napsaný. Jako, to neznamená, že máte vypadávací řasy a ty hezký řasy, že jako nečte. Tady má tetování Egon Bondy, Jung, Kafka.
Tebe tam nemá? Ne, tebe taky ne. Ale tady je Martin Becker. Je to neuvěřitelný, podívej se. Vidíš to? Je to tam. A jo, je tam. Je tam. No, je to německá asi. No, takhle, má ráda literaturu. Není úplně jisté, jestli čte. Ne. Jako některý lidi mají rádi literaturu a nečtou. A říkají, že mají rádi literaturu. Ano, ano, takových je hodně. Protože se to nosí. Čte tebe, tyjo. No, Igor Malijevský, Družba. Má mě v klíně spíš, tak. Takhle mi, že tě nemá jinde. Dobře, ale... ta, ona má jméno. To je, prosím, poměrně slavná, jak ji říct, výlohová pana? Intelektuálka z Davidského divadla. Slavná pana z Davidského divadla. Slavná pana z Davidského divadla hrála... No, pokud jste viděli třeba film... Jak se jmenoval ten film? Příběh obyčejného šílenství, že? Příběh obyčejného šílenství, tak tahle pana... právě já jsem se pak jako tak bál dotýkat, protože ona hraje v tom filmu a my jsme museli slíbit, že ji vrátíme do Davidského divadla, ona hraje, hrála i v té hře. Zajímavé je, že jako skutečná intelektuálka si kouše nechty a my nevíme, nejsme si úplně jistí, jestli si začala kousat nechty, až když jsme si ji půjčili, a nebo jestli si je kousala. A já jsem si všiml, že jako skutečná současná mladá intelektuálka se tady zkoušela i pořezávat. Jenom maličko zatím. No, ale jen tak demonstrativně. Hranice, přesně ta hranice bolesti, to se to tak mladé intelektuálky dělají, ale... Jinak můžete si s ní zkusit do přestávce pohovořit, nám se to zatím nepodařilo, nicméně nemá nic proti tomu, když se jí člověk... Dotkne. Jemně dotkne, jemně velice. Takže to je paní Eva, nebo slečna? Pana. U intelektuálek je to jedno. Tak jo. No, v Německu je třeba slečná nadávka. Tam, když řekneš jako 15-letý holce Fräulein, tak je to jako nadávka. Tak ta holka může říct... Ty jako kreténe? Něco takového. No, vidíš. No, proto pan Becker jezdí do Prahy právě. Já pořád, proč mi to říkají? Přesně tak. No a my představíme dalšího hosta, aby jsme popojeli. Ano, já tady dokonce mám takový tahák, já bych ho samozřejmě nepotřeboval. Nicméně... českolipský rodák Jaroslav Balvín, autor průvodce Máchovského, jak se jmenuje přesně ten průvodce? Turistického Mácha deníky. No, Mácha deníky, turistický Vyská, průvodce, který Vyská ovšem knížka. Není turistickým průvodcem, takže si ho koupilo spousta turistů a pak mu nadávali, že? A proč se to jmenuje turistický průvodce? Turistický průvodce se to jmenuje proto, že hrdina románu, který se stylizuje do nějakého nového Máchy, píše turistického průvodce. Bohužel se mu ho právě nepodaří napsat. A to je ten kámen úrazu těch lidí, kteří si to koupí a čekají, že tak to je omluva, tím pocestujou tím Máchovým krajem. To nevadí, my tu knížku tady máme. Ať to zkusí sami, že? To zkusí sami, přesně. Mě by zajímala jiná věc, jak je to s Máchou. Tam je spousta žen, že jo, v té knížce, já jsem ji četl, před prázdninami a on tam jako potkává ten hlavní hrdina dívky, které potkával Mácha. Jaký měl vztah Mácha k intelektuálkám, byly někde v těch 20. letech 19. století intelektuálky na Litoměřicku? No, Mácha byl spíš Pražák, on do těch Litoměřic pak později spíš neslavně smutně doputoval a v Praze si našel takovou spíš dívenku, která nebyla intelektuálka, jmenovala se Lori, to všichni určitě víte. A Dagmar Štětinová, jedna česká spisovatelka, o ní napsala docela pěkný životopis a každopádně to intelektuálka nebyla. Jaroslav Balvín teďka bude číst něco úplně nového, co napsal speciálně pro EKG, tak si to uveď. Jara Balvín. Nic. Nicméně ještě jsem chtěl podotknout, že ta knížka potom bude na šatně, takže kdyby někdo se chtěl více dozvědět o nedopsaném průvodci, tak bude mít možnost. Tak právě přesně proto, že Mácha k těm intelektuálkám neměl asi úplně vřelý vztah, spíš on byl ten intelektuál, který k sobě asi hledal někoho méně intelektuálního, tak jsem se pokusil pro příležitost tohohle večera napsat něco o tom, jak by dneska mohla nějaká intelektuálka vypadat. Jsem trochu divná městská nána, trochu dáma, trochu skála. Jsem žena bez vlastností, přivandrovalec, kdo ví odkud, holka z malého města, z neslaného těsta. Nemí hezký kukuč, nemám vůbec nic. Jaký je takový jeden den v mém životě? Ráno na sebe nadrásám chemky. Imič nezávislý holky je hol taky imič. Za chvíli už mě potkáš metru. V pondělí budu držet v ruce respekt, ve středu A2. To si piš, že budu koukat skrz tebe.
skrz okno vagonu, do tmy, až někam pod Moskvu. Držím se základní poučky mladé pražské dámy. I když vyrovnáváte 14 hodin zboží v Tesku, večer musíte být chic a tvářit se cool. Je tu přece toho tolik, pro co stojí žít. Power yoga, pilates, lymfomasáž, biojídlo, smooth drinks, outlety, butiky, dojericha, velryby, karpe, aera a batonu. Jednou za měsíc Berlín, jednou za rok Londýn. V koutku duše se tísní přání New York. Kategorickým imperativem moderní ženy je po páté tedy rozhodně ne. Jaro, léto, podzim, zima, chci být slim a ještě slima. Víte, jak být holka jako ryska? Ne jeden, ne dva, ale tři prstičky tam strčíte, pěkně zakroutíte a hned zase půjde ven vše, co tam přišlo. Jedním z hlavních smyslů dnešní ženy, a vlastně nejen té dnešní, je najít si muže. Nebo jim být nalezena. Jako spoustu jiných dnešní den, i já jsem se řídila heslem hlavně nebýt sama, ale hlavně se nevázat. Například s takovou kočkou v bytě nejste nikdy sama. A s televizí a Ferrero Rocher taky ne. Ale pak vás stejně jednou začne svrbět a jde se. Nejdřív selekce. Kategorické ne olisalým padesátníkům, kteří si myslí, že vás vyhrají znalým úsměvem a postavením. Společenským postavením. Tím druhým ne. Leda na to padne Platovi a Maxu. Nevermore rachitickým intelektuálům, kteří vás utřou na vařenou nudli a pak o vás napíšou novelku. Nebo aspoň kapitolku. Já chci samce, co mi bude vonět. Bude vonět přirozenou vůní, ne žádným přetírátkem. Někdy jsem včas nerozeznala parfém od potu a ráno jsem nechávala vzkazy rtěnkou na zrcadle. A nebylo to, byl jsem tady, Fantomas. Já chci samce, co umí pracovat rukama. A jeho ruce jsou dlouhé, velké, krásné, tak akorát obdělané, jsou celý jeho život. A hlas, žádný vyjetý old school vinyl, ale plný repertoár hlasových oborů. Jednou jsem si myslela, že jsem na něj natrefila. Přišla jsem takhle do archy, uviděla jsem ho tam a seplo to. Pozval mě na Havanu. A radši deci červenýho. Pípla jsem a v tu ránu jsem se proměnila z podivné Emily v tu největší blbku z Beverly Hills 920. Od červeného po deckách přecházím na dvojdecky, od dvojdecek zase na menší skleničky, za to s těžkotonážním kapitánem, jeho oblíbeným. Od pusy nám stoupá dlouhý kouř, učí mě číst mezi řádky, kolem se valí proudy nadšených diváků, my je nevnímáme a do sálu už nepůjdeme. Ujede nám poslední metro, půjde mě doprovodit, pak já jeho, pak on mě. Boudník a hrabal hadr. Jeho tvář se nakloní k mé, třídenní stržniště mě škrábne jako žiletka, ale žádná krev nepoteče. Bude to elektrický šok, ale neskolabuji. Taková láska to byla, a co z ní zbylo? Mluvíte na sebe šišlavě, personifikujete jeho penis. Co by chtěl, co by náš kamarád, chlapeček, brouček chtěl? Chtít může, ale už nedostane. Když nechce kobylka, koníček má smůlu, i kdyby se na hlavu stavil, i kdyby z něj vystavil ve vaší hlavě velkou věž. Běž, chlapečku, běž, zamávej, pápá, ach, ta láska, láska, není stálá. Po rozchodu mě pohltila černá díra. Mejdany, kluby, obsese, mecheche non-stop, kam mě vítr zanese, známý z baru ozvou se, pozvou mě, pak já je, kapsa to odnese, co jsem zase dělala, se roznese, jak křik po lese. Dřímal ve mně usurijský tygr, občas jsem cítila, jako by mi ze zátylku chtěla vyskočit probuzená kundalíny. Zlobivá holka řídící se heslem ošukat a nasrat a pak to předávat k dobrému nad ránem holešovických nočních jízd. Vidím na vás, i když na vás úplně přesně nevidím, že si říkáte, a co s tím vším autor? Autor si myslí, že bychom si teď měli dát trošku oraz. Natáhněte si nohy, pokud máte v kapse KitKat, tak si ho vybalte, ale nešustěte. Je zakázáno jíst, píst, zpívat, provozovat hudbu.
Každopádně teďka jsme pauzli děj, máte tak minutku, dvě na vydechnutí, protože já nejsem jako ti autoři, co vám valí šrouby do hlavy, až se vám z toho točí panenky jako jablíčka a hvězdičky na displeji hracího automatu. Čili jak jsem řekl, teďka máme voraz minutu, dvě. Možná jste mě neposlouchali, v tom případě můžete přestat přestírat, že jste mě poslouchali. Já se ostatně nedivím, že byste mě nemuseli poslouchat, protože reflektory z pódia dobře opalují. Je příjemné vystavit se jich paprskům, jen tak si medit a přemýšlet, co si dáme o přestávce k pití. Mají tu velmi bohatý bar. Co z toho baru půjdete kolem takového pultu, kde mají knížky, zastavíte se u nich, nějakou si koupíte, nějakou ne. Každopádně minutka, dvě té naší pauzy pomalu teďka končí a vy se postupně přelaďujte na to, že zase budeme pokračovat v ději. Každopádně já vím, že jste asi určitě zapomněli, o čem jsem tady před chvílí mluvil, takže uděláme to, že si zrekapitulujeme ději. Hlavní postava našeho vyprávění je modelová. Není podle skutečnosti, což by snad člověk dneska ani nečekal. Naše hrdinka žila takovým tím typickým životem mladé hezké pražské intelektuálky a dostávala všem společenským očekáváním. Jednoho dne se tak byla zamilovala do Bílého prince, posléze ho ovšem milovat přestala, to se stává a je to někdy zdrojem zajímavých peripetí. Poté, co řekla naše diva svému milci Adieu, začala žít takovým tím klasickým životem pražské zlaté mládeže, jako tom dříve zpívá Leszek Semelka nebo aktuálně i Vladimír 518. Nicméně sex, drogy a rock'n'roll bohužel nejsou tím klíčem k nebeské bráně, ba naopak. Člověk, který prožije nějaké to divoké obdobíčko, většinou dříve či později svého zrádění zanechá, zpytuje svědomí, odjede do Himalájí, založí rodinu nebo sektu, případně se zblázní. A to je právě i případ naší hrdinky. Ale neprozrazujme konec, nebuďme jako ty anotace, které prozradí, jak film skončí, tak ale jestli jste se doteď neprobrali, tak prosím vás, 1, 2, 3 a pokračujeme hrdinčiným monologem. Hřtán mejdanů mě vyvrhl po 2 letech a tady mě máte. Stojím tu a doufám, co naděláš. Už ne kluby, už jen dluhy. Hrají všemi barvami duhy, tak jako já. Tak dobrou noc, Václaváku, vracím se na jich, tak jako všichni dobří ptáci. Jižák, Jižák, město snů, periferie. Jeden den, 2 dny a už se tu začínám zapisovat do povědomí. Vietnamci ve večerce se mnou flirtují, když si kupuju bebe sušenky. Nevytáhnu celý víkend paty z domu. Sedím na záchodě, růžové kalhotky dole, v jedné ruce Maxim, ve druhé Kosmopolitan. Slyším mírné vzdušné praskání. To jsou bublinky záchodové vůně. To je ta pěna dní. Klepu popel na balkoně, rozpitou láhev mezi koleny, sedím na zemi, hledám slunce daleko ledem. Ve 12. patře si přijdu jak ve stratosféře, jako by stačilo zatáhnout za šňůrku od tamponu a vyletěla bych z Prahy až na měsíc. Měsíc městského detoxu minul a už se mnou zase ší všichni čarti. Dnes jsem si sepnula okraje svetru zavírákem k sobě a ohrnula rukávy. Olala, malá Vivienne Westwoodová, něžná sartrovka v kšiltovce. Odvážím se ven a do města, zapadnu do první krajpy, ale je tu trochu draho. Čumím do nicotu stolku v Starbucks. Žmoulám v ruce Samson, lízám papírek, aspoň ten. Potahávám tabáková Dalila. Popotahávám, venku poprchává. Tak ještě kávu, noste na stůl. Aha, tady je to bez obsluhy, tady to každý Evropě osladí o trochu víc sám. Vracím se z města domů a zkouším to všechno znovu od začátku. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát nebo nebudu hrát. Město, jméno, zvíře, věc, Uran, Neptun, Pluto. Prskám to, jako když účabiče mrská a výsledek rovnice míň než 0. To jsem musela počítat tak dlouho, abych se dopočítala ničeho. Zapomněla jsem, kdo, kdy a proč dobil Bílou horu. Zapomněla jsem, že mám rodiče. Co jsem to říkala? Já mám rodiče? Já přece nemám rodiče. Zabili Šohajka, trafikantku i Kennyho. Tak jde čas, parchanti. Na zítří jsem v práci bledá, jak víla Amálka na Aljašce. V noci den a ve dne noc. Zpívám si s Petrem Mukem a myslím si, že to na mě zapůsobí pozitivně. Nikoli věk.
Mlha ve mně by se dala krájet, jenže tady v Open Spaceu není žádný rákosníček, aby mi ukrojil kus mého dortu k narozeninám. Kdopak se nám to tu narodil? Šílenství, pěkně vítáme, dobrodošli, happy birthday to you. První pokus o nahození systému, druhý pokus, pak vnitřní třes a kolaps organismu. Co je, seš v pohodě? Ptají se kolegové. Jasně, úplně v Oaklandu, klídek. Potřebuješ si odpočinout, rozhodne šéf. Co do lázní, co do Podolí, co do Pelhřimova. V Bohnicích mají krásný lesopark. Bory tu šumí po lučinách, pacienti čumí po skalinách. Co chtít víc? Každé ráno dostanu chleba namazaný máslem a medem a na zem bude vždycky padat tou správnou stranou. Vše se v dobré obrátí i s tebou, amen. Za měsíc venku. Přes rameno tašku, kartáček, pastu a spodní prádlo. Z Bohnic, polepšovny nebo z Ruzině. Vítej doma, holko jedna ušatá, a nastav ruku. Deprex, Prozac, Cipralex. Kup si veckej šopu pouzdírko Dakaj na prášky. Do modré kapsičky antikoncepci, do zelené antibiotika, do černé antidepresiva. A nezapomeň na antiperle, ať nemáš puse jak v chlívě, ty krávo. Děkuji, to bylo vše. Já ještě... Jaroslav Balvín, já poprosím, aby chvilku ještě zůstal. Děkujeme, velký potlesk tady. Ještě neutíká. Online taky potlesk. Okay. Tě, Jardo, mohl by si pozdravit taky naše internetové diváky, aby věděli, že na ně myslíš. Zdravíme internetové diváky, myslíme na vás. To řekl moc hezky. Jste s námi, jsme s vámi. A ne, já bych se tě chtěl zeptat, protože my tady na EKG děláme scénické vernisáže, čeká vás to, vás diváky, i dnes. Pozvali jsme výtvarníka, který ovšem souvisí s tou knihou, kterou si taktně odložil zatím. On ti dělal ilustrace, nebo minimálně to byl jeden ze dvou výtvarníků, který na té knize pracovali. Jak jste se vlastně sešli? A... Byl to hlavní výtvarník Dan Černý, sedí tady, za chvilku přijde k nám. Možná by už a... teď. Tak ať jde rovnou. Dan Černý. My se známe s Ústí nad Labem. Dan Černý dělá se svým kolegou Danem Binkem komiksový fanzin Sorel, točí spolu filmy, dělají toho strašně hodně a právě jsme ho oslovili s nakladatelem. To je Balvín tady namalovaný. Ne, to je hlavní hrdina, to je typická záměna literárních teoretiků. Ale je ti podobný. Takhle, ten hrdina není mě úplně podobný, protože právě o tom Dan možná bude vyprávět, jak jsme vlastně dospěli k podobě toho hrdiny. Jo, no já nevím, co bych o tom řekl, tak jedině snad, že jako všechny zakázky to bylo ze známosti, protože jsme se znali, že jinak to nejde. No a tak jsme přemýšleli vlastně s Járou a ještě s panem vydavatelem, jak to udělat a po dlouhým hledání, protože mě se do toho moc nechtělo, ale pak jsem si to přečet a zjistil jsem, že je to naprosto vynikající teda román. V životě jsem lepší nečet a jako kdo ho nemá, tak... Kde jsem... Přesně takhle to bylo, ano. Jo, tak přesně takhle to bylo. No a pak mě napadlo, že bych to udělal tak jako komiksově a tu podobu. Já jsem původně chtěl udělat Járu jako hlavního hrdinu. Jára řekl, že ne, že to není o něm, i když každý ví, že to o něm je. Tak jsem si říkal... Není to o něm. A tak jsem si říkal, tak já udělám takový, použil jsem jednoho kamaráda a tak nějak jsem skloubil tři lidi dohromady a tak vyšla podoba toho Máchin moderního. Takže takhle to bylo, pánové. Ne, já bych jenom opravdu chtěl říct, že je to o něm, protože já jsem udělal takový test ve vlaku, když jsme jeli do Opavy, zeptal jsem se ho úplně nenápadně, když jsme se bavili o úplně jiných věcech, jestli rád krade lidem klobouky v restauracích a tady... Jaroslav sám za sebe řekl, že ano, což je přesně ta základní charakteristika toho hlavního hrdiny té knížky. Takže je to o něm. A já bych teda se zeptal Dana teďka. Já jsem si dostal další zakázku, takovou jako ze známosti tady na to EKG, abys nám připravil obrázky 12 intelektuálek. Jak si ten výběr dělal a co to vlastně uvidíme za ty intelektuálky? No já, protože jsem docela línej, tak jsem zahrabal, co kde mám. Protože jako mě se intelektuálky strašně líbí a to je tak jediný, co o nich vím, tak jsem teda vyhrabal nějaký obrázky starší přesně, hlavně. Přesně, hele, nám taky.
Souhlas. Jo. Tak jsem vyhrabal nějaký obrázky. Původně jsem si myslel, že mě sem zvou, protože nejhlasitěji tleskám. Můžu předvíst? Jo, jo. Ukáž. To dobrý, počkej, zkus to taky, Igor. Bon. Nejlepší. Jsem říkal, že tady jsou duchové dneska odpoledne. To je v pohodě. No. No a takhle nějak to bylo. Dobrá, já tedy takhle poprosím... Takhle nějak to bylo, to je pěkná věta. Myslím, já poprosím o první intelektuálku. Jo. Tady trošičku slumit světla, aby ano, tak, viděli. A poprosím autora, aby nám ty intelektuálky okomentoval, abychom věděli, s čem je řeč. A trošku tak tahle intelektuálka měla být původně jako poslední, ale protože jsem strašně línej, jak už jsem říkal, tak jsem to zapomněl nějak správně očíslovat. Takže tohle je intelektuálka, se kterou teďka žiju. A já jsem pak zjistil, že až tak úplně intelektuálka není. Ale nejdřív tak vypadala. Tak další. Jo, tak tohle to mě chvilku bavilo, já jsem četoval, já jsem jeden z mála, kdo se k tomu přizná. A já jsem se bavil tím, že jsem dělal karikatury holek, se kterýma jsem si četoval. Nevím, jestli někdo... No, dobrá, tak. Tohle je zase jedna ilustrace, to nepotřebuje jako i komentář. Tak jako a intelektuálka s mečem, těch už moc není. A ty jsi ty četařky někdy viděl, nebo to bylo čistě? Jo, viděl a dělal jsem takový karikatury právě. Počkej, ty jsi jako z těch, co se pak potom četl, s těma holkama scházejí? Tuhle jsem nakreslil, složitější. Ne. Tuhle jsem nakreslil jenom tak pro tenhle večer, prostě jsem jich chtěl. Jsem tady dneska viděl, je to možný? To těžko, to je z jednoho erotického blogu. Taky bude... Tohle to mělo být to se nevylučuje. Na nějaký Comics Fest nebo něco takového, to no zavrhli, já se jim nedivím. Tak to je mi líto. No mě taky. Ale on má jakou nemoc? Nemá nemoc ty tečky. Tady nevím, já jsem vám posílal verzi s kalhotkama, nevím proč je tady... Igore. Já jsem to sundal ve Photoshopu. Já jsem si to myslel. To je jedna z komiksových postav, taky intelektuálka, ale taková akčnější, jak vidíte. A tohle je další portrét jedný z chatu. Bohužel ten obličej je pravej, ten je její. To tělo... To... Ale co kouří? Kouří asi tu machorku, míru. Nebo co to tam máte. Mír? Kouří mír. A tohle jsou ilustrace z té knížky, to jsou tři zásadní postavy ženský v té knížce. To je Balvín. Takže ano, Járy Balvína, takže to jsou tak nějak oni, abyste taky viděli veliký. V té knížce jsou takový malinkatý. Tohle je intelektuálka z knížky, která mi vyšla v červnu a je to pohádková knížka a i tam jsem dal intelektuálku a ona přelstí ty loupežníky. Tak to je, a intelektuálka vždycky musí být zrzavá teda podle mě. To je jako zajímavý. Proč? Tohle nevím proč, ale prostě podle mě intelektuálka nemůže být jiná než zrzavá. Tady je jaký zrzavá, to byla PFka na tenhle rok. Je vidět, že to byl dost intelektuální rok teda. No právě, že člověk, když dělá PFku, nikdy neví, co přijde, takže někdy se to... A tohle je jedna světa. Komiksová postava taky, o který by se dal vyprávět hodiny, ale protože na to mám jenom 15 vteřin, tak o ní neřeknu nic. Koho zabije? Nikoho. Je to malířka Susan Valadonová, ale jako fakt se o tom nedá nic říct, protože už není čas, tak já zase půjdu. Tak my ti děkujeme, děkujeme ti. Děkujeme. Dan Černý. Děkujeme, René. My teď uděláme to, co jsme udělali v Opavě, po tom krátkém úvodu o intelektuálkách jsme se zeptali do sálu, kdo se tu považuje za intelektuálku a zjistili jsme, že v Opavě žádné intelektuálky nejsou. My bychom chtěli vidět, jak to vypadá v Praze. Rozvidět... Prosím vás, je tu nějaká intelektuálka? Tak jsme na tom jak v Opavě, tak to je fajn. A je tady nějaký intelektuál? Tak jsme zase vyhráli, tak to je pohoda. 8-0. Tak to má být, ano. Jedna se hlásila. Která? Kdo se hlásila? A to je Kalandrová, ta je s náma. To je divadlo Archa, to se nepočítá. Divadlo, to je produkční, ona nám udělá, co nám na očích vidí. No. Ona nás, ale my máme rádi. Viděla, že potřebujeme intelektuálku, jako... tak se přihlásila chudá holka. Teď si je udělal, způsobil frustraci a újmu citovou, chápeš to? A ne, ona je ráda, že jsem rád.
ona je ráda, že ty seš rád. Ne, že to představení běží že v pořádku, funguje, že jo, přesně dobrý, tak. No. Dobře, takže si to můžete rozmyslet. Prosím vás, jenom ještě bych upozornil, abyste na to nezapomněli, je tady sbírka pro našeho německého smutného kamaráda Martina Beckera, Die Sammlung für unseren guten traurigen Freund Martin Becker hier und uns. To je pro ty, nás vidějí na online, víš, ona se na nás koukají z Německu, aby, můžete jí posílat peníze sem dát třeba nějaký, jo, aby si mohl zítra koupit košil. No, nebo zrovna můžete poslat něco klidně. Takže před přestávkou hudebně umělecké sdružení rodičů a přátel ropy. Jo, jo, jo! Dobrý večer. My jsme se dozvěděli před představením, že máme hrát rock and roll, že to bude prýma, když to bude rock and roll. Tak před přestávkou to nebude tak moc rock and roll. Na břehu stojím mrtvého moře, ponořit se bojím, když zřel jsem druhé hořet. Tlumoku lovím už dlouho leklé ryby, to, co jim povím, se nebude všem líbit. Konce zdá se, jejich i moje práce, k rozkladu kráse, nastal čas druhé vrace. A pád vyvolá kola v odlesku mléčných očí, poslední hyperbola. Thank you.
byla písnička o moři, o mrtvém a následuje píseň o zdraví. Viděl jsi ho včera v metru, ale nikdo jinej ho neviděl. Slyšel jsi hukot brzdícího vlaku, ale žádnej vlak zrovna nepřijel. S párama v dlažbě zní podivný hlasy, raději ti, co bys měl dělat. Svýmu odrazu v zrcadle se bojíš rozdrnout vlasy, abys tam nenašel terč uprostřed čela. Udělej něco pro své zdraví, vyhledej rady lékaře. Udělej něco pro své zdraví, stav se pro útěchu na faře. Udělej něco pro své zdraví, svěř se kolegům z úřadu, udělej něco pro své zdraví, nečekej, až přijdeš na řadu. Včera ti někdo podal ruku, byla studená, slizká jako had. Zvedl si oči, kdo tě to zdraví, ale neviděl jsi tam nikoho stát. Potkal jsi ho u sebe doma, ale přitom žiješ pořád sám. Bouch dveřma řekl s Bohem Karle, ale ty se přece jmenuješ Jan. Udělej něco pro své zdraví, vyhledej rady lékaře. Udělej něco pro své zdraví, stav se pro útěchu na faře. Udělej něco pro své zdraví, svěř se kolegům z úřadu. Udělej něco pro své zdraví, nečekej, až přijdeš na řadu. Udělej něco pro své zdraví, vystřel si mozek z hlavy!
Děkujeme. Tak ještě jeden trip hop do šatny. Ester má ráda věci, co voněj, kypky a jabka, mátovej šampon, až jí to samotný připadá divný. Ester má ráda věci, co voněj, kytky a jabka, mátovej šampon. Zavře se v koupelně a dlouho se mydlí, celý svý tělo bez jedinýho chloupku, vyhublá bez vlasů, ani nepřipomíná holku. Zavře se v koupelně a dlouho se mydlí, celý svý tělo bez jedinýho chloupku. Až nějakej kluk bude chtít její fotku, tak mu dá radši svůj rentgen hlavy. Nosí ho v kabelce pro všechny případy. Až nějakej kluk bude chtít její fotku, tak mu dá radši svůj rentgen hlavy. Doktor jí řekl, že může být klidná, výsledky testů vypadají dobře, k žádnému zhoršení prozatím nedošlo. Doktor jí řekl, že může být klidná, výsledky testů vypadají dobře. Thank you.
Díky moc, to byla ropa, teďka bude přestávka. Následuje krátká přestávka, už nemusíte spěchat na baru, už je fronta, oni tam vyběhli hnedka. Online je taky přestávka, takže... Takže sbírka benefice na Martina Beckera, nebyla to legrace, opravdu nemá ten kufr a zároveň můžete se těšit, ono to zatím vypadá tady na pódiu jako pánský večírek. Přesně tak. Protože právě pánové vidí ty intelektuálky z toho patřičného odstupu, nicméně je dohodnuté, že tady v druhé půlce vystoupí skutečná intelektuálka. Ano, živá intelektuálka. Posílala SMS-ku, že je na Ruzině a tedy předpokládám na letišti. Je to blízko. Snad dorazí. Je to nějakých 15 kilometrů, takže die öffentliche Sammlung für Herrn Martin Becker hier unten aus Leipzig. Ja. Z Lipska. Takže se prosím vás zapojte, aby nám ten chudák zítra neodjel domů nebo pozítří úplně bezprizorní. Nezapomeňte, že i tady platí jeden za všechny, všichni za jednoho. Prostě, když to někdo ukradl, tak jsme to vlastně ukradli všichni, takže hezkou přestávku. Dobrý večer. Dobrý večer, EKG o lásce a intelektuálkách, část druhá, online, jsme taky online. Igore, děkujeme za Martina Beckera, vypadá to velice pěkně. Zatím je to pěkná kolekce, já tady vidím kalkulátor. Hodně prášku, to je dobrý. Hodně prášku, to se neurotikům hodí. Je tady taky 5 euro, děkujeme. Výborná je ta igelitka, ta se taky bude hodit. Ta se taky hodí. Gillette, tady je nějaká voda po holení, to je taky skvělý dárek. Mm-hmm. My mu to pak předáme. Na Jaro, neznáš nějaký vtipy? No ne, já? No proč? Ne, já vím. No, aby ta druhá půlka byla vtipnější, jak nás prosila jo, jedna paní. Nás tip, naše divačka nás prosila, aby druhá půlka byla vtipnější. Tak, tak my jsme se rozhodli... nějakou anekdotu třeba kdybys. Když já vtipy neznám, jo? Vůbec žádný neznáš? Já mám jenom o tom, jestli víš, kolik je v Bavorsku sněhu. No to nevím. Ne. No to je takový vtip z protektorátu a teď by nás zatkli, kdybychom to tady ukázali online. Takže aha, to nebudem, znáš ty nějaký vtip? Já znám vtip, jak jedou tři prezidenti letadlem. Je to sám taky ze socíku ještě. No, ale já to pak vždycky popletu právě. Reagan, Brežněv, že jo, jedou. Ale já nevím, jak to bude s tou druhou půlkou. Husák tam vždycky byl ještě. Tak zkusím nějaký vymyslet. Druhý. Nebo neznáte někdo nějaký vtip? Nějakou anekdotu pro paní? Jo, Emil Hakl. Já znám polský vtip, proč v Čechách nebyli partizáni za druhé světové války? Protože to Němci nedovolili. Já myslím, děkujeme, že ta druhá půlka bude dobrá. Já myslím, že jo. A my takže děkujeme. Tak no, protože... Jste se zasmáli, že jo. Teď vážná práce zase... Protože EKG je samozřejmě i vzdělávací. Ne, je to fakt, že nás si trošku jakoby s Járou pletou s tou Bohdalovou a Dvořákem někdy. Jo. Ale my děláme jiný žánr. Jistě, my například jsme nikdy nebyli spolu zatím v televizi, ale bude to teďka vzdělávací část následuje. Ano, protože náš pořad je nejen kulturní a hudební, ale i vzdělávací a obecně terapeutický. A právě tady ty dvě součásti našich pořadů by měly být místo těch vtipů v té druhé polovině. Takže začněme tím serióznějším, tou vzdělávací částí. My když jsme s Jaroslavem Rudišem u mě v Čelechovicích vařili guláš, my se tím způsobem vždycky připravujeme na EKG. A zároveň to je jistá terapie, přiznejme si to. Ano, tak jsme, a taky je to dobrý. Je to dobrý, no. Ale jak jsi tam minule dál tu papriku až později, to se mi líbilo. No nemůžeš tam dát hned. No ona zhořkne, já vím, musíš to. Tak jsme zjišťovali, když se třeba člověk podívá na ten internet, dá si tam jméno to intelektuálka, to je součást naší přípravy, my tam vždycky to heslo dáme, tak nám vypadlo spousta takových těch internetových variací ženských časopisů, kde si ženy stěžovaly, že jako intelektuálky se obávají, že mají menší vlastnosti, dá menší schopnosti zaujmout muže. Prostě, že jejich kluci nechtějí. Že se jich třeba bojí. Jo? Takže jo. My jsme se pokusili, tady jsme si zvolili jednu z těch četujících, je říká to si slečna nebo paní intelektuálka Pohoda Jazz. A to je v pohodě? Všimněme si, kdy se na tu věc zeptala, připojil. Jo, tu ano. Hodinu, to je docela zajímavé. My jsme zjistili, že ve většině diskuzí se ženy ptají mezi první až třetí hodinou ráno a řeší tato témata.
A těch příspěchů tam bylo několik v této diskuzi, takže pohoda se ještě líbí takový ti smajlíci. No, já právě nevím, jestli to jsou smajlíci, že? Jako zkouřený smajlíci to jsou. Zkouřený SS, pak ne, to taky nemůžu říkat. Tak to je konec. No, zkouřený smajlík prostě. Zkouřený smajlík. Takže a... jak tak zjišťuji, že intelekt je většinou překážkou, holky závidějí, kluci s tím nechtějí mít nic společného, tak my jsme to vzali vážně, ten její dotaz, a pokusíme se na ní teď těmi vědeckými prostředky, které jsou nám s panem Jaroslavem Rudišem vlastní, odpovědět. Poprosím další slide. Tak, takže atraktivita žen v závislosti na intelektu. My jsme ne vyšli... na internetu, jo, na intelektu. Na intelektu, ano. My jsme vyšli z toho známého vzorce pro výpočet atraktivity. A atraktivita rovná se obdiv muže, který závisí na intelektu. Třeba Igora, si, nebo je to mě. Funkce I. Mimochodem dozvěděl jsem se, že tu jsou matematičky, ty tomu budou rozumět. Plus S, to je strach, který má muž z té intelektuálky. A pozor, my tam máme plus formálně, nicméně ten strach samozřejmě nabývá pouze záporných hodnot nebo nuly. Může být pozitivní strach? Ne, nemůže. A, no, tak, pozitivní... jak se, tak to řekni česky, pozitivní strach. Strach. No, a to jsme zase v těch negativních. No, takže byli, nemůže. Takže nemůže. Ne, nemůže, takže je to tak. A plus ten známý empirický koeficient atraktivity. A to je součet všech těch dalších vlastností, které už na intelektu nezávisí, jako fyzická přitažlivost, hygiena, majetnost, sympatie. My tomu pracovně říkáme nohy. Atraktivita, obdiv a nohy, strach a... Takže něco. Strach, obdiv plus nohy je atraktivita ženy. Vulgárně řečeno v tom našem vědeckém žargonu. Rozumí tomu všichni, můžeme přejít k dalšímu slajdu. Jestli tady jsou matematičky, ať to vysvětlí, prosím vás, u těch stolků. Když tak si to řekněte mezi sebou, kdyby byl někdo slabší v tom. Na druhou stranu, pokud tomu nějaká žena nerozumí, tak jí to v podstatě ta přednáška nemusí zajímat. Je to zhruba třetí ročník matematiky gymnázia, takže jdeme dál. Ano, tady vidíme náš. My jsme s Jaroslavem Rudišem vynesli do grafu empirické body, které jsme nazbírali v průběhu našich životů. A pak jsme propojili matematickou křivkou. A ten graf, myslím si, že to je jasné, máme zde přitažlivost, nevšímejte si moc tady těch čísel, že jo, je to v podstatě libovolná škála, to nenajdete v SI soustavě, takže máme tady přitažlivost, záporná přitažlivost je, jak tomu říkáme, odpudivost, že? A plusová přitažlivost je atraktivita. Přesně tak. Ano. A my jsme tady vynesli ty do grafu ty dva činitele, ten strach toho muže, který má z intelektuálky, protože samozřejmě čím chytřejší žena, tím větší z ní má muž strach a právem, že? Takže to víme. A tady sledujeme, jak vzrůstá inteligence té ženy, tak nám vzrůstá strach samozřejmě strach. V těch záporných hodnotách z té samé ženy. Já jsem, Igore, teda mě to jako, když se na to takhle podíváme, jo, tak tamhle to jsou jako ruce a tohle jsou jako nohy a ono se tak rozvírají. Jako, že by se to scházelo v bodu hlouposti, v bodu ne, hlouposti, to už je... To jsem jako protírá trošku. To už je hodně, hodně daleká asociace, já bych to zatím ponechal, i když něco na tom je. Já právě... Teď mě to tak napadlo, a ale... Já bych spíše možná... se pokusil bod hlouposti teďka definovat matematicky, když jsme na ně narazili. Bod hlouposti se dá poměrně jednoduše definovat. Je to ten bod, kdy muž z ženy přestává mít strach. A mají rád. Strach je na nule v bodu hlouposti. A mají rád. To se nevylučuje, že no vlastně, tak to ne? Pak závisí na tom koeficientu atraktivity ještě, ale ten bych zatím nechal stranou. A teď si všimněme ten obdiv. Čím inteligentnější žena, tím větší k ní má muž obdiv. Až do toho bodu hlouposti, pod tím bodem hlouposti se nám to trošičku mění. Láme. Tam ten obdiv může být i záporný. Nicméně to ještě neznamená, že s tou ženou nemůžeme navázat vztah. Vzpomeňme si třeba na Paula Gauguina. Tam je zase ta vysoká přídavná atraktivita. Ty nohy jsou tam jako hodně vysoké u těch domorodek. Jo. Tomu rozumím. A teď je zajímavé, když jsme s Jaroslavem Rudišem vynášeli do grafy ty naše zkušenosti, tak jsme ještě nevěděli, co nám vyjde. A nám vyšla velice zajímavá symetrie obdivu a strachu. Děsivě podobný to je. Ty křivky jsou naprosto podobné, ovšem jedna kladná, druhá záporná. Čili se vzrůstajícím intelektem... Kdyby to šlo jako odstřihnout, že bys měl jenom ten obdiv, jako no. No ono to nejde právě. No. U mužů vzrůstá obdiv k té ženě a zároveň ve zcela stejných hodnotách, nicméně záporných, vzrůstá ten strach. Takže pojďme, co to udělá ten náš známý vzoreček. Prosím, další slide. Máte nějaké dotazy ještě k tomu grafu? Jo. Chcete se někdo zeptat? Ano, máte dotaz?
Je tam dotaz? Ne, zatím všechno zatím jasné. Všechno jasné. Tak pojďme dál. Takže vrátíme se zpátky k tomu výpočtu atraktivity. Atraktivita, obdiv plus strach. Strach je záporný plus ty nohy. A nám vyšlo, empiricky jsme zjistili, že obdiv v absolutní hodnotě je rovno strachu v absolutní hodnotě. Je to jasný? A jo. Čili v těch reálných hodnotách obdiv plus strach je nula. Je nula. Ono se to vzájemně nám tady ruší. Čili dostáváme zpátky, samozřejmě teď se pohybujeme nad bodem hlouposti. Všechno hrozně jednoduše v tom životě, že jo? Teď to vypadá, že to je všechno úplně jasný a jednoduchý a ono to taky ano, a ta v životě atraktivita je. Nám vychází čistě jako nohy. Takže pokud nějaká intelektuálka má obavu z toho, že protože je intelektuálka, tak si muži nevšímají, není to pravda, může dále číst knihy, může se vzdělávat. Může chodit na EKG. Nicméně samozřejmě. Měla by na sobě pracovat ještě v těch jiných oblastech, které s intelektem nesouvisí. Prostě tak. A nebojte rovná se číst, nebojte K. se chodit na EKG, v každém případě vám to neuškodí, nicméně ani neprospěje, že? Tak, pojďme dál. Pohoda, tak. Jazz. Hele, pohoda, jazz. Pohoda. Takže děkujeme. Děkujeme vám. Igore. Tak pokud vám to nebylo jasné a pokud tady jste s partnerem a nevíte, jak to je s těmi křivkami a jak to vůbec je s tím bodem hlouposti, můžete se nechat tady po EKG krátce vyšetřit námi. My poměrně krátkým takovým jasným intelektuálním dotazníkem zjistíme, jak na tom jste. Jsme a vyneseme rozsudek. Igor Malievský teďka přijde a přečte text, který napsal také v létě. My jsme v létě cestovali, já jsem stavěl lešení a boural omítku a Igor Malievský byl v Paříži. Igor Malievský. Já jsem přemýšlel, jakým způsobem přiložit polínko k tématu dnešního večera. Nakonec jsem se rozhodl, že nejlépe udělám, když se upozadím. A dám tady přednost spíše právě té intelektuálce, která mi teď psala, že už je v uvoličkách, takže skutečně směřuje takovým obloukem ku Praze. Doufáme, že to stihne během dnešního večera. A nicméně, aby to nevypadalo, že se flákám, tak vám přečtu teď 6 zcela nových básní, které jsem napsal v srpnu v Paříži a které, jak jistě zjistíte, tak s tématem volně také souvisejí. Časně z rána. Časně z rána v příšeří Notre Dame myslím na všechny ty dívky, ze kterých zbylo jen písmeno počáteční. Myslím na A, obětavou organizátorku cizích životů s tabákem v zadní kapse kalhot a strachem v rozkroku. Na B, putující ze školy ke škole, od muže k muži, od sklenky k sklence, k smrti veselá. Na C, nemocnou vílu z lesů, zjevující se po každé v půli cesty, kde zůstane stát jako přimražená. Na E, jako dítě se rozhodla v kině pro krásného ženicha z Francie a od té doby postupuje k cíli, co by zkušený ženista. Na I, modlící se k sojovému masu. Na P, píšící verše v Dobřanech na prostěradlo. Na K, se zvláštní oční vadou, dva muži, dva byty, dvě auta. Naklonila se ke mně naše paní časně z rána v příšeří katedrály. Můj synu, pravila laskavě, není doba příhodná k tomu držet někoho za ruku, sledovat jemné proměny světla na něčích víčkách. Holky mají svých starostí dost. Pon de Carousel, omlouvám se panu Baštovi, jestli to nečtu se správným přízvukem. Líbají se stejně jako tehdy před 30 lety, on trochu nahrblý, ona stále krásná v shovívavém měkkém světle. Pramínek vlasů poslala větrem po směru Sény. Paříž se na chvíli zastavila v roli statisty. Ani ten chlapík s cigaretou a cvočky v obočí, který soustředěně rázuje kamsi na druhý břeh, zde není v tuto chvíli,
jenom sám za sebe. Dnes byla bouřka a já nebyl na Sacré-Cœur. Dělám, co můžu. Letní bouřka je před Sacré-Cœur krásná, psala mi má milá. Dnes byla bouřka a já nebyl před Sacré-Cœur. Ani má milá tam nebyla. V zahradách lucemburských. Průvod důchodců se valí ze stádlou alejí v zahradách lucemburských. Na poslední chvíli utrácejí svůj život za skautskou dominu s hůlkou v ruce, výskot dětí toužících po hrách a po žrádle, kolena dívek, lačných po dobrodružstvích, za která by nemuseli platit. Svou trpkost smívám v zahradách lucemburských. Šumění platanů, polibky tenisových míčků v zahradách lucemburských a tichý hovor dvojic. Na konci parku už zase začínám potkávat lidi, starce nad šachovnicí, muže za kočárkem, dívku tiše vyčkávající u otevřené branky. Mraky nad Paříží. Mraky se táhnou nad Paříží a já se táhám po Paříži. Na někoho či něco čekám, na někoho si s někým hraji, někoho něco tady hledám, město pokryté jinotaj, na hrudi za studivnou tíži, jenom ty mraky nejsou cizí. Jak se tak táhnu po Paříži a oni za ní tiše mizí. V pasáži bulváru Saint-Germain. Zůstal jsem stát v pasáži bulváru Saint-Germain. Panatus sedí na nízkém obrubníku, knihu rozevřenou v klíně. Plavé vlasy splývají podél sukně, kolena tisknou se k sobě. Zatímco střevíčky tiše se rozcházejí, každý na jinou stranu. Zůstal jsem stát v pasáži bulváru Saint-Germain, vonící chladným letním vzduchem. Můj pohled se dotkl místa zrazeného jeho vlastní stráží a tam se na malou chvíli spojil se slovy knihy, jejíž název jsem neznal. Pak dívka vzhlédla a já sklopil zrak. Děkuji. Igor Malievský z Paříže a náš další host je spisovatel Emil Hako. My ti dáme celý jeden mikrofon. Dobrý večer. Chcete se na něco ptát, nebo? Jak se máš? V pohodě. V nejlepším pořádku snad všechno, no. Ty to víš, jak se máš, když se takhle ptáš. Ne, mě to ty to sám se, nevíš a mě se ptáš. Já se vždycky opočím, když se mi na to někdo zeptá. Jde to, říká se, jde to. A ty budeš číst ze své nejnovější knížky, je to tak? Nic jiného nezbývá, protože obdivuju, jak vy si vždycky napíšete fejetonek příležitostný k tomu večeru. Tak no, prostě jsem línej jak prase, takže žádnej jsem nenapsal. Tak přečtu z knihy. Ta se jmenuje Pravidla směšného chování. Ano. Vyšla v Argu letos. Ano. A všichni, co ji četli, říkali, že je skvělá. Sorry, to taky není zrovna dobrý dotaz. Ne, já to jenom tak jako říkám. Jako já tě mám odpověď. Jak si myslíš, že na to přišli? Jestli je nebo není skvělá. Emil Hakel. To bylo hodně blbý to. Já už jsem dneska jednou na EKG byl. A sice v 10 hodin dopoledne na Chodově, bydlím na Vinohradech, tak na Chodově je to
bajvoko hodinka, docela příjemná cesta. Tak EKG, to je pohodička, to je jenom na tebe, nalípají flastry a připnou na to dráty a ty si prostě dáš nohu přes nohu. Ale běhal jsem po běžícím pásu a tak to nebudu s tím zdržovat. Zkrátka dobře, všechno jsem to absolvoval a když jsem se vrátil domů, už v metru jsem se opotil smrtelným potem, protože jsem se prohledal a zjistil jsem, že nemám tašťku, kde mám hotovost, doklady, tedy i kartu zdravotní pojišťovny, kterou jsem tam pravděpodobně ukazoval, tak jsem si říkal, sakra, u nějaký ty doktorky jsem jí zapomněl. Tak jsem tam jel znova tu hodinu a vždycky jsem se musel znovu přihlásit na recepci, počkat půl hodiny, než paní doktorka měla čas. A došlo mi, že doktorky se nemůžete ptát, dobrý den, prosím vás, já jsem tady dneska byl, nechal jsem tady pravděpodobně doklady a jako o peníze nejde, peníze vem čert, ale jako já bych aspoň tu občanku potřeboval. Jim to hned došlo, protože lékařky jsou intelektuálky. Tak v pondělí si tam jdu pro výsledky, tak to ještě bude nadstavba. Tak prostě nikde jsem ty doklady nenašel, tak zbrocený smrtelným potem jsem přijel domů. Obrátil jsem byt vzhůru na ruby, ačkoliv to byl nesmysl. A pak jsem si vzpomněl, že mám tady vzadu takovou kapsičku. Tak jsem tam sáhnul a hotovost čvem čert, ale byla tam karta zdravotní pojišťovny. No a protože jsem líný jako prase, tak hoši naštěstí vždycky honí čas a vždycky mi říkají, že nemám toto téma zmiňovat, protože to retarduje průběh pořadu. Tak prostě přečtu kousky ze knihy, ono už stejně moc času nezbývá. Tak já nevím, no, tak prostě je to poměrně nesouvislý. Jsou tam jenom SMSky, o kterých si myslím, že psala intelektuálka, tak to je dost slabý na to, z toho číst nějaký ukázky. Ale prostě hrdina proplouvá Dunajskou deltou na lodi. Předávám dřevce Murgimu. Uléhám břichem napříč. Ich forma, prostě ich forma se odsuzuje, ale mnozí nemohou jinak. Kde se nalézá k tomu příhodná dřevěná střížka, kapota, vlnolám, tak něco. Držím mobil nad malachitovým povlakem na zad plynoucího žabince, pročítám přišedší SMS. Jsem v prdeli, myslela jsem, že si tu odpočinu a zatím se mi všecko sesypalo. Prosím tě, zůstaň na příjmu, Brazilec mi prokous krk. Kde seš, ptám se. Na Švihovnově, už je to dobrý, jenom pár modřin a omlácenin od zdi. Ještě, že tam seš na druhém konci, to je nemalá posila pro mě. Sem tu píšu, ale je mi dost protivný, co vyvádíš. Od té doby, co nejsme spolu, se něco ve mně zlomilo. Něco si ve mně zničil, zní odpověď. Já ničím akorát sebe, povídám, kdežto ty každýho, s kým přijdeš do styku. Nakřápla jsem zatím jenom tebe, a to záměrně, ty jsi to totiž potřeboval. Díky tomu sice spolu nemůžeme bejt, ale jsme na věky spojený a s další ženskou budeš potomhle šťastný. Což nefunguje. Vypínám přístroj a tím pádem se přesouvám k dalším SMSkám. Vidím dobře na Igora, on sebou začne cukat, když začnu přetahovat. Chtěl jsem si vzít dneska budík sebou, ale pak mi ho bylo líto, on je 50 let starý, doví co. Takovej klasický karlínský železňák. Tak pořád v té dotě, z černého kůlu, trčícího z černé vody černého kanálu, se zdvihá jako saze černý ibis a neslyšně odlétá.
Čepy vesel vržou. K moři se teda nejspíš nedostanem, hovořím duchu otci. On ten hrdina tam jede vysypat fotra do moře. Do černýho, což je... Ale je to taky moře. Nevadí, zajedem tam raketou, moře bude, za to ti ručím. Cestování je na draka, máš recht, takhle to nejde. Najdu si ženskou. Ať je klidně křečovitá, labilní, nemoc, svůj k svému. Hlavně ať nevidírá. Počkám, až půjde kolem nějaká řádně překomplikovaná altruistka, složím se jí k nohám a bude. Když bude mít dítě, tím líp. Doleva, volá z příděru Ulpo, zabírám pravým. Doprava, volá, zabírám levým. Lukáš, já to vemu, povídá. Předávám mu galeje. Čtu přišedčí SMS. Přemýšlela jsem o tobě, ty seš postmoderní jak prase, proto nemůžeš číst do stojáka a milovat ženskou. Všecko jen přes filtr. Zprostředkovaně. Věci k tobě smějí mluvit jen přes reflexní křivky. Bábel, Selin. Hlavně nic neprožívat bezprostředně. Nicméně bych u tebe dneska potřebovala přespat. Tady to vidíš, hovořím duchu k otci. Takovýhle mě přitahujou. Oblehačky, stíhačky, samonaváděcí střely, ženský s chlapskou duší. Takový, co z té svých chlapský duše sami šílej. Takový, co nedojdou a satisfakce, ani když kvůli ním hořej hromady mrtvol, pukaj zvony. Proč zrovna do stojáka, táži se. Nejspíš proto, že ho čtu, odpovídá. Takže jak? Jsem v Rumunsku, píšu. Odpovědní. OK. Zvaž sám, jestli se ti ještě někdy podaří potkat ženskou s tělem dvacítky a životním nadhledem padesátnice. Věnuju se ti jako málo komu, namítám. Jenom za textovky s tebou cvakám trojku měsíčně. Máš dojem, že to stačí? To netvrdím, jakkoliv mi dialog přijde mnohem víc sexy než šukačka. Musíš vědět, že ti na to odpovím, že šukačka je taky dialog. Má recht, je, odpovídám, ale šuká se z povinnosti, z nudy, z klípnosti, z lítosti, ze všech možných důvodů. Když to psát si kontinuálně s někým půl druhýho roku jako já s tebou, to se dá jedině z lásky. Jenže ty miluješ ten dialog, ne mě. Dneska ale nepotřebuju lásku, stačí mi nocleh. Jsem v Rumunsku, posílám znovu. Div, že je tady signál. Ty krávo, já na to veslování seru, vybuchuje Murgy a zahazuje ohmatané dřevce. To jsme na jedné lodi, tři. Jsme s ním zajedno. Je to na hlavu dřít se po jezerech, žrát bahno a hledat kudy dál. Můžu ještě kousek? Já vím, že se vás nesmím ptát, ale to je prostě jak klec na veverku. Tohle to už bude krátký. K večeru se válím na svahu za osadou Sulina, to už hoši odjeli s lodí pryč. Krmím se chlebem a salámem, to není zajímavý. Pustinou se trousí k osadě strejt, to taky není zajímavý. V klidu na ně hledím. S týdenním strništěm nejsem nějak nápadný. Ať mi nikdo neříká, že si za to nemůže sám, když dostane z ničeho nic popisku. Při troše soudnosti není problém ze sebe udělat trotla. Nesmí se ovšem nic předstírat. Člověk musí sám sebou opravdově pohrdat, aby vyhověl. Což je ten nejmenší problém, stačí si uvědomit vlastní pohnutky. Na Petřinách si důchodci postavili něco jako hřiště, akorát místo pro lejzek jsou tam různý trenažéry. Třeba veslařskej, píše ještě ta známá. Jo, odpovídám, to jsou takový pozitivní úkazy. Lidi se začínají hejbat. Měl bys to taky zkusit, odepisuje. Zkouším to. Tak zvedni zadek a pojď si dát někam Manhattan střešní. Jsem v Rumunsku. Samota tě zničí. Vím, odpovídám. Šedožluté slunce klesá do šedožlutých vod. Lodní vrak tmavne na suchu, moře se leskne jako olovo. Čtu odpověď. Do 10 letech budeš chcípat hrůzou, že jsi to propás. Přijde doba, kdy budeš vděčnej za každý náhodný spam, protože ti bude hrabat ze samoty 100x hůř než teď mě. Přitom má dítě a muže, tento dítě teď nejspíš hlídá. Píšu, vykašli se na mě, máš potřebu lidi střídavě pohlcovat a odhazovat do kouta, není to k životu. Vracení klíčů dárku,
odpovídá. Seš na omilu, jestli si myslíš, že nevím, že se chovám jako magor. Taky mám představu o tvý reflexi. Všecko se v tobě bouří proti tomu, aby ti někdo něco diktoval, manipuloval s tebou, aby snášel sprchy sarkazmu, fňukání a doprošování. Ale je to nezastavitelný. Něco se ve mně spustilo na protest proti tomu, že jsi mi toho tolik nasliboval a nic nesplnil. Zpráva je dlouhá, posílá to z počítače. Závěr zní. Dále, máme-li těžký propad, nemůžu od tebe absolutně čekat podporu. Maximum, čeho se dočkám, je fůra obecnej keců o životě. Prostý obětí, jedinej účinný prostředek proti bolesti neuznáváš. Uznávám. Neuznáváš. Snažím se. Nesnažíš, odepisuje. Ale v průsadu seš ty, ne já. Psaní ti totiž nahradilo živý lidi. To je fakt, říkám si, to je fakt. A nejen to, ono mi nahradilo i sebe samotného. Ikon už se zvedá. Tak už mám jít? To už je 30 řádek. A nejen to, ono mi nahradilo i sebe samotného, toho nedávno ještě v celku spontánního, vytrvale se usmívajícího chlápka. Má recht, máš recht, oba máme recht, až na toho dostojáka. Tudle jsem během ataku chřipky zhltnul zločin a trest. Ten pacholek předběh expresionismus o půl století. Všechnu tu trnčivost, vytřeštěnost, nemožnost normální existence. Děsivou krásu vnitřní emigrace. Přichází dodatek. Navíc jsi schopen psát akorát o sobě, což je v tvém případě nuda. A co mám dělat? Mám se oddělat, píšu. Bude stačit, když přestaneš psát a necháš mě u sebe přespat. Vybitá baterie mě zbavuje možnosti odpovědět. Děkuji za pozornost. Děkujeme, Emil Hakl a Rumunsko. Honzo, ale my nejsme tak zlí. Ne, my jsme to mysleli dobře, jako přísný, jako každý tady má 10 minut, viď? To mělo být jako vtip, ale to nevyšlo. Sakra. Dneska Iggy je... Jako. Možná na internetu, ale se zasmáli. Dobře, my tady celý večer mluvíme o intelektuálkách, mluvíme tady z pozice mužů, kteří si myslí, že je znají a právě, jak zjišťujeme postupně všichni, není to pravda. A nicméně... navíc ztratil Martin Becker. Kdo je Martin Becker? Ví někdo, kde je Martin Becker? My ho totiž hledáme. No není už tady. No. Není tady, my potřebujeme, my ho chceme předat dar. No tak to ještě, hele, což ho ukradli? Ještě počkáme, třeba se mezi tím objeví. Nicméně, teď bychom chtěli představit dalšího našeho hosta, bude to žena, bude to intelektuálka, dostal jsem SMSku, že už je v centru Prahy, takže pravděpodobně během několika minut dorazí. Já taky jsem dostal SMSku. Jasně. A je to žena, která nemá vůbec snadný osud, narodila se s fyzickým postižením, je od narození němá, nicméně je nadaná velice zvláštními, až bych řekl nadpřirozenými nebo velice výjimečnými schopnostmi. Ona je totiž schopna léčit na dálku pomocí pozitivních vibrací. Abychom se v tom trochu vyznali, já přečtu její oficiální životopis. Slečna Jarka se narodila v Hodoníně, navzdory tomu, že slyší výborně, nikdy nezačala mluvit. Paranormální schopnosti u ní byly pozorovány již během studia na základní škole, kdy se jí podařilo pomocí školního rozhlasu zastavit šíření chřipky v budově B. A v budově C? Tehdy ještě ne. No. Slečna Jarka maturovala na střední zdravotní škole v Brně. V roce 2003 zahájila na přání rodičů studia práv na Plzeňské univerzitě, která v roce 2004 úspěšně dokončila. Od té doby soustavně zdokonaluje své schopnosti. 2005 pobyt v ašrámu, studium vibračního léčitelství na dlouhých a středních vlnách. To bych 2006 čekal. Studijní pobyt v Malajzii na katedře krátkovlného vysílání. 2007 až 2008 studijní stáž na Harvardu, kterou zakončila prací fyzioterapie a infekční choroby v internetovém vysílání a rozhlasu po drátě. Od roku 2009 stála spolupracovnice Českého rozhlasu 3
a od roku 2010 na stáži opět v ašrámu, tentokrát na Bahamských ostrovech. Z důvodu, které nechci jmenovat, protože já se slečnou Jarkou jsem celý ten rok v roce 2009 spolupracoval v Českém rozhlasu 3, měl jsem to štěstí a skutečně to, co ona si vytrpěla od těch posluchačů a posléze od finančního úřadu, to bylo opravdu nechutné. Je to ta typická česká zdávislivá kotlina. To v Německu není třeba právě. Takže se přesunula na ty Bahamské ostrovy, kde studuje vibrační vztahovou diagnostiku, hlubinnou meditaci a ekonomiku v oboru léčitelství. A ona skutečně celý rok léčila na stanici Český rozhlas 3 Vltava posluchače právě těmi pozitivními vibracemi, vyléčila jim celou řadu orgánů a... No, řekni, co všechno vyléčila. Já jsem to poslouchal, ale nedokážu to teďka vzpomenout. Kolena léčila, že jo? Kolena léčila, brzlík vyléčila, pohlavní orgány vyléčila, potom léčila žaludek. To byl poměrně obtížný zákrok, protože posluchači museli spolknout sluchátka, aby se k ním ty pozitivní, a to byl právě taky průšvih, to nám potom psal jeden posluchač, já to jenom možná stručně přečtu, já jsem to ani nechtěl. To si pamatuju. Vážená slečno Jarko, já to přeskočím tady. Chtěl bych se především zbavit těch sluchátek v trávicí trubici. Zdá se mi, že každým dnem pomalu bitní a začínám se vzdávat naděje, že se některým z tělních otvorů dostanou ven. Myslím, že bych k podobným účelům... A to účelům... je zajímavé, protože to byla biosluchátka od firmy Apple, jak tady čtu. Ale nicméně... Jsi neměl jmenovat, ale jo. Je to opravdu je to zajímavé, zvláštní. No, a mu pak poradila, kde má hledat ty konektory a jakým způsobem je eventuálně... se odpojit. Tak. A právě pod tím nátlakem veřejnosti a také té rozhlasové rady, tak od roku 2009 už pomáhá nejmenovat posluchačům... Nejmenovat? Nejmenované... Pardon, prostě těch lidí. Zdravíme do Berouna. A na Hrad. Tak. A takže od roku 2009 pomáhla posluchačům tím, že v podstatě si založila v Českém rozhlase 3 takovou korespondenční vztahovou poradnu, ale ani tam se to neobešlo bez problému. Já bych poprosil zase, abyste viděli tu českou závist, kdyby pan Rudiš přečetl jednu otázku jedné posluchačky a pak za slečnu Jarku odpovím, ještě než dorazí k nám tady do divadla. Milá slečno Jarko, zatím se nevynechala žádný z vašich léčitelských zákroků na stanici Český rozhlas 3 Vltava a také vaši poradnu poslouchám pokaždé na stanici Český rozhlas 3 Vltava a snažím se z vašich odpovědí poučit i ve svém soukromém životě. Dnes bych se však chtěla svěřit se svým osobním problémem, se kterým si už nevím rady a bojím se, aby mi brzy nepřerostl přes hlavu. Jde o vztah k mému 3letému synkovi Denisovi, kterého miluji jako nikoho jiného na světě a který mi za ty 3 roky, co jsme spolu na tomto světě, opravdu hodně pomohl v osobním růstu na světě a naučil mě spoustu věcí. Jsem mu za to moc a moc vděčná a tak dále. Nedávno jsem poslouchala na Českém rozhlasu 6, to je jiný tady vysílač, tam jsem poslouchala besedu, ve které nějaká paní vyprávěla o tom, že až 60% dětí v USA se stává obětí pohlavního zneužívání. Strašné na tom je, že nejčastěji se jedná o násilí ze strany nejbližších, a to rodičů. Nejčetnější formou takového násilí je prý uvozovky dole, dotýkání přes šaty, uvozovky nahoře. Představa, že bych Denisovi způsobila trauma na celý život, je pro mě nesnesitelná, a tak se snažím dotekům se svým synem co nejvíce vyvarovat, a když je to nezbytné, vždy si beru rukavice. On je však pro mě stále uvozovky dole leze, uvozovky nahoře, on však po mne stále leze a já nevím, jak se v takové chvíli zachovat. Nejčastěji dělám jakoby nic, ale dobrý pocit z toho tedy nemám. Jak bych měla postupovat? Vaše Helena, znamení ryba, zelené oči. No a slečna Jarka poradila i Heleně rybě zelené oči. Milá Heleno, cítím tvé vibrace a mohu ti jen říci, že jsi citlivá matka. To, k čemu intuitivně směřuješ, se ve světě nazývá bezdotykovým rodičovstvím. Je to nejbezpečnější cesta, jak svému dítěti nezpůsobit do života trauma, třeba tím, že bychom ho, byť nevědomky, pohlavně zneužili. Tvůj přístup je proto naprosto pochopitelný. Je ale třeba si uvědomit, že násilníkem se nemusí stát vždy rodič. Jestliže po tobě Denis, jak píšeš, leze, a tobě to není příjemné,
Dopouští se násilí Denis, a ne ty. Bylo by dobré, kdyby se s ním o tom promluvila, samozřejmě na úrovni jeho rozumového vývoje. Použij třeba citoslovce jako fuj nebo ee. Pokud by to nepomohlo, bylo by dobré použít některou z distančních pomůcek, které se již dají ve vyspělých zemích běžně koupit. Připomínají sadu nafukovacích křidélek, těch, ve kterých se děti učí plavat. A sadou křidélek se také dají úspěšně nahradit. A tady slečna Jarka z Bahamských ostrovů připojila smajlík. Uvidíš, že to zvládnete, dvojitý smajlík. Tvoje Jarka, Bahamské ostrovy, březen 2010. Po odvysílání této rady se skutečně strhla určitá mela, což na to Český rozhlas 3 Vltava není zvyklý. Já možná poprosím pana Rudiše, aby přečetl my tu stanici máme rádi jednu dobře míněnou kritiku jedné posluchačky. Tady dobrý večer. Často, tady dobrý večer. Dobrý večer. Právě jsem slyšela uvozovky nahoře poradnu slečny Jarky uvozovky dole. Tady vidíte, jak posluchačka byla rozrušená, ty uvozovky nahoře nejdřív, pak uvozovky dole na konci. Obráceně tedy. Nevím přesný název tohoto programu, avšak musím říct, že jeho obsah na mne velmi silně zapůsobil. Jistá dotazovatelka ve znamení ryb, zelené oči, psala velice znepokojený dopis, zda svými dotyky fyzicky nezneužívá svého, mám ten dojem, tříletého syna. Zda mu tím nespůsobuje jisté trauma, které jej může poznamenat do konce života, že se ze všech sil snaží dotyku vyvarovat, dokonce si pro podobné příležitosti bere gumové rukavice, ale že si mi stále obtěžuje, neustále po ní a opět tedy ten chaos v hlavě, uvozovky nahoře leze, uvozovky dole, a tudíž neví, jak se má zachovat a obrací se o radu. K mému velkému překvapení bylo oné ženě vysvětleno, že jedná zcela správně, že se intuitivně pokouší o jakési bezdotykové rodičovství, že jediný člověk, který se zde dopouští určitého zneužívání, je její vlastní tříletý syn, který má tu s prominutím drzost domáhat se dotyku své matky. Matky, co si na něj bere gumové rukavice, tři vykřičníky. Matky, která má podle názoru oné poradny ve veřejnoprávním médiu k jeho odehnání používat jemu srozumitelná slova, nevím, zda to bylo, a teď opět chaos v těch uvozovkách, huš, nebo kuš, nebo muž. Je mi 20 let a děti zatím nemám. Nevím toho příliš o výchově, přestože mám 6 mladších sester. Podotýkám, že všechny naprosto zdravé a slušné dívky, ale toto jsem opravdu nepochopila, tři tečky, Magdalena Chá. No, nejhorší je, že my pak na ty dopisy musíme skutečně seriózně odpovídat. A je to opravdu ostuda, protože ve chvíli, kdy český národ, který, řekněme si prostě otevřeně, není tady mnoho těch géniů, zejména mezi intelektuálkami. Jako ve srovnání s Němci, že jo. A když už nám takováhle žena rozkvete a prostě pomáhá tady celkem nezištně, protože ty honoráře jsou relativně nízké, tak pak se strhne takový povyk. Hnedka to tam je. Finančák. Takže my jsme rádi, že dnes tady slečna Jarka vystoupí živě poprvé. A naposledy. Ona říkala, že na poprvé a naposledy. A ona to dokonce vystoupí poprvé. Ne, ona říkala, že tu vystoupí poprvé a naposledy zadarmo. Teda. Jo, tak to jsem nepochopil. Dobře. Takže jsme rádi, doufáme, že bude přijatá lépe než některými posluchači Českého rozhlasu 3, kteří opravdu nevědí, čeho si mají vážit. Já bych teď poprosil, pokud se ke zvukaři dostala znělka slečny Jarky, znělka její rozhlasové show. Poradny, puste ji teďka a poprosíme slečnu Jarku. A vy si můžete vstát teďka na chvilku vstát a zatančit, je to velmi taneční znělka? Družba. Družba. Slečna Jarka. No, ona tu možná není. Slečna Jarka. Je tam Jarka? Tak slečna Jarka nedorazila. Slečna Jarka se nám někde ztratila. Slečna Jarka. Vynikající. Ano, ona si popletla dveře. Pojďte, slečna. Tady vidíte přicházet dobro, krásu a lásku. Pokloňte se kráse, lásce a dobru, to je slečna Jarka. Slečna Jarka. Vítejte v Ašrámu. Tak možná bychom mohli krátký rozhovor se slečnou Jarkou. Jistě, jistě.
Slečno Jarko, tik, tik. Aha, máte někdo oheň, prosím vás? Máme tady Feuerzeuge pana Beckna. Máme tady Feuerzeuge, dva kouzelné Feuerzeuge až z Lipska. Jestli tady je tady najdu, já myslím, že tak, slečno Jarko, už je někdo ukradl. Jsme si písemně domluvili, že vy byste dnes tady, po mikrofonu tady. Přes... Máte někdo zapalovač? Tamhle na zemi je zapalovač, tady je těch prezervativů. Jo, ne, jo, a tak to dáme taky panu Beckrovi, ano, výborně. Zapalovačů není v Německu nikdy dost. Ježišmarja. Říká se u vás Ježišmarja? Ne. Počkejte, necukujte svými... Tak. Výrostky. Už nám tady hulíte. Slečno Jarko, my jsme si domlouvali, že byste dnes pomocí mikrofonu a pomocí naší aparatury vyléčila publikum z nějaké... Počkejte, já ještě musím zapalovat. Ano. Skutečně bude léčit. A který orgán zde se... Aha. Hele, dost toho ří. Budete léčit nějaký vnitřní orgán? Ne. Vnější, v podstatě vnější orgán? Jo. Od pasu dolů? Od pasu nahoru? Od krku nahoru? To je škoda. Oči? Nos? Uši? Vlasy? Ústa? Zuby? Prevence zubního kazu? Ano, takže bude to dnes prevence zubního kazu. Nesouvisí s tím ta pasta pana Beckna, tam s tím zajíčkem a krtečkem. No, ta není tak účinná. Jasně. Tak, je zapotřebí, abychom nějak instruovali diváky před tou vaší léčbou? Není to zapotřebí. Není, je to pohoda. Výborně. Jazz. Takže přistoupíme k léčbě. Já poprosím pana zvukaře, aby nám trošku vyjel zvuk, aby se k vám ty pozitivní vibrace dostaly. A počkej, nemáme něco jako... Hele, počkej, co tě bolí za zub? Počkej, nemáme si najít aspoň jako zub? Mě třeba sedmička tady dole a Igora osmička, bo když jsem byl v Čelekovicích. Jako máme držet hubu teď. Otevřít. Jo, otevřít hubu. Prosím vás, otevřete pusu. Ne, my to myslíme vážně, vy musíte otevřít pusu. No, správně, správně. Pan Koubek ještě nemá otevřenou pusu, já ho vidím. A slečna pana Koubka taky ne. Otevřte nám tady tu pusu, prosím vás. Dobře. Pan zvukař má taky? Musíme mít všichni otevřenou pusu, jo? Takže teď? Takže prosím vás, nasměrujte ji směrem vaší bolesti do chrámu vesmíru a jedem. Já. Už to cítí, jo. Hele, Besry je zubař, berou mě. Bolí šestka teďka. Chtěl tu hadičku, hej, takovou, jak je... Moje zubařka mi říkala, že už nejsem mladý, že budu mít zkažený zuby. Je to paráda. Jo? Máte tu... Ty vole. Tak to byly energie, teda to byly kila, to bylo dobro, láska, vesmír tady. Už to můžete stáhnout. Slečna Jarka. Panáka, chce to panáka, nebo cigáro. Ne, to bude meditace. To chce pana Beckna. Děkujeme. Slečna Jarka. Slečna Jarka. A nyní sdružení rodičů. Nebo ještě chtěl si něco říct? Ne, mě bolí ta šestka, ale... Tak to bylo málo. Ještě jednou možná. Já jdu za ní. Jaroslav Rudič za slečnou Jarkou a jsem na pódiu Sdružení rodičů a přátel ropy. Jo.
Tak než sdružení rodičů naladí, tak já bych ještě přečetl některé citáty Hypatie, které jsou známé asi 4, protože všechny její knihy spálili, nicméně aspoň jeden. Vyhraďte si právo myslet, řekla první intelektuálka v dějinách, neboť i myslet špatně je lepší, než nemyslet vůbec. Podzim dávno skončil a zima ještě nezačala. Venku je tma, i když už měl být den. Za raní tramvají zůstává bílá čára. I ta za chvíli zmizí v dešti se sněhem. Nevím přesně, jak mi je takovej divnej pocit pod krkem, jako bych slyšel vzduchem svištět břitvy. Říkám si, kdy nás všechny vezmou útokem a kolik svý vlastní krve bych ještě vypliv. Nevím přesně, jak mi je. Podzim dávno skončil a zima ještě nezačíná. Venku je tma, i když už měl být den. Tramvaj je v zastávce, brána se otevírá. Vychází malý muž a sype zmrzlý chodník popelem. Nevím přesně, jak mi je takovej divnej pocit pod krkem, jako bych vzduchem slyšel svištět břitvy. Říkám si, kdy nás všechny vezmou útokem a kolik svý vlastní krve bych ještě vypliv. A tak nevím přesně, jak mi je, ale déšť ten popel nesvije. Jsem radši, když nechči je.
Děkujeme. To byla písnička o krematoriu a následuje píseň o Milé. Košile bílá, tak kdy budeme svoji, má milá skvělou tváří. Děkujeme. Soused má u dveří boty, boty svý mrtvý matky. V hrobě se necítí dobře, tak kdyby se chtěla vrátit. Sousedka v garzonce přízemí, celou noc zinčí řetězy. V úterý zinček přestala a nikdo tam nechce jít zazvonit.
Babiše, co nemá rád lidi, sedí u svýho okna, dívá se dolů a píše seznamy na čtverečkovaný papír. Soused z pátýho patra je pes, co nemůže na nohy. V suterénu čuchá kedu na krysy a ne ho sežrat. Soused, co nemá rád lidi, se zvedá od svýho okna. Ještě je přepíše načisto do knihy a seznamy budou hotový. Děkujeme. Takže to byl večer o lásce a intelektuálkách. Přesně tak. Především děkujeme všem chytrým a něžným ženám, bez kterých by tento večer nikdy nevznikl. A jsme rádi, že já myslím, že to byly ty krásné a něžné ženy, co obdarovali tady Martina Beckera, který tady získal. Mimo jiné, já to krátce proberu, protože už spěcháme, ale dostal krásnou igelitovou tašku. Pane Becker, můžete si to tady vzít, vidíte, máte Penny Market, ne, byla, to je bohužel rakouská firma, ale nevadí. Takže dostal tady například 5metrový metr, jedno pivo, to se taky hodí, nevím. Šoupně mu to tam všecko, on si to pak přebere. Kalkulačku, kondom, kapesníčky papírový, to se hodí. Všechno vodka dostal. Dostal prostě tady vlhčené kapesníčky, normální kapesníčky, prášky proti smrti, prášky proti depresi. A přátelé, tady ještě 5 euro, to je pěkné. Děkujeme, to je dojemné. Kdo to dal? To je dojemné. Děkujeme. Tak zároveň děkujeme všem účastníkům dnešního večera, děkujeme CG Jungovi, děkujeme Hypaty. Můžete tleskat. Děkujeme Martinu Beckerovi. Martin Becker. Děkujeme Jaroslavu Balvínovi. Pojď sem, Jardo. Danu Černému. Krtečkovi děkujeme. Emilu Haklovi děkujeme. Slečně Arce děkujeme. A děkujeme. Ropě děkujeme. Združení rodičů a přátel. Ropě děkujeme. Děkujeme vám všem, kteří jste dnes přišli. To bylo EKG o lásce a intelektuálkách. Příští o lásce a samotě. To je pro intelektuály téma, mimochodem. Byť to všechno proto, že si sami nevystačí, jasně, že sami se sebou nevídou a chybí dost. Jim jakákoliv víra, že by z vlastní duše mohlo vzejít něco užitečného. Hezký večer. Danke, Herr Becker.